Meziříčské kulturní zařízení připravilo pro milovníky umění dvě nové výstavy v galeriích Sýpka a Kaple. V Sýpce prezentuje svou tvorbu Pavla Malinová, rodačka ze Vsetína, absolventka Střední umělecko-průmyslové školy sklářské ve Valašském Meziříčí a Fakulty umění v Ostravě. Tady jsou na výstavě převážně nové věci nebo z roku 2014 a 2015 a asi nejvíc je spojuje nějaké jakoby asociace, situace, bytost, prostor, příběh. Ta práce je mimořádná a to nejenom na zdejší region, ale prostě obecně v Čechách výjimečná malba, velmi šťavnatá, velmi prožitá. A zároveň vlastně jako nějakým způsobem provokativní a tajemná. 13 olejů na plátně si můžete prohlédnout v prvním a druhém patře. Velkoformátové kresby fixem a sprejem, vystavené v podkroví, vytvořila autorka přímo pro meziříčskou výstavu. Výstava potrvá do 5. února příštího roku. Umělec, pedagog, rektor Akademie výtvarných umění v Praze, laureát prestižní ceny Jindřicha Chaloupeckého, Tomáš Vaněk, představuje výstavu, která překvapí každého návštěvníka galerie Kaple. Podstatou výstavy je práce s binaurální nahrávkou, s binaurálními mikrofony. Jsou to mikrofony, kterými se dá nahrát zvuk v podobné kvalitě, jako slyšíme. A pokud posluchač nebo se ta nahrávka dá poslouchat v místě, kde byla nahraná, tak ten, kdo ji poslouchá, má silný pocit, že se to právě teď děje. Zvuková instalace je velmi minimalistická. 6 poslechových míst s nahrávkami, které vznikaly těsně před výstavou přímo v prostorách galerie. Poslední nahrávku natočil autor na vernisáži výstavy při odchodu návštěvníků z výstavního prostoru. Galerii Kaple s pozoruhodnou expozicí můžete navštívit do 29. ledna.